na prvním místě, ale druhý místo nebude špatný. Na prvním místě určitě skončíme, ten nejtěžší zápas máme po sobě. Můžem na to myslet, jenom prostě sypat góly. Mají doma Ženevu, tam si myslím, že to zvládnou určitě, samozřejmě Tiraspol dlouhá cesta, ale myslím si kvalitativně, že by to mělo být daný, ale samozřejmě nikdy nevíš, může ti tam něco spadnout, blbýho, někde doháníš, ty zápasy takový jsou, takže věřím tomu samozřejmě a jednoznačně věřím, že kluci postoupí a že si ještě užijeme zápasy na jaře evropské. Po tom, co jsme předvedli dneska, tak jsem přesvědčená o tom, že postoupíme z prvního místa a že normálně vyhrajeme prostě tuhle skupinu a jsem hrozně ráda a těším se na všechny další zápasy. Letíme do Tiraspolu, pak nás čeká nás Ženeva doma, tak jako super, co jiného by se mělo stát, než vyhrát všechny ostatní zápasy.